So let me invite you to take your Bibles and open to the Gospel of Matthew. Takže prosím, vezměte si svoje Bible a otevřeme společně do Matoušova evangelia. To begin our study of God's word this morning, we're going to look at Matthew 28. Podíváme se do Matouše 28. kapitoly dneska ráno. And our Lord Jesus Christ before he ascended into heaven. Pán Ježíš Kristus předtím, než odešel do nebe. After his resurrection. Po jeho tedy vzkříšení. And before his ascension, he spoke these words to the disciples. A před jeho výstupem na nebesa, tak tato slova přednesl svým učeníkům. And actually he spoke these words to all of us. A ve skutečnosti on tato slova vlastně look mluví verse, a předává všem nám. Verses 18, 19 and 20. Verše 18, 19 a 20. Notice what it says here, and Jesus came up and spoke to them saying. Podívejte se, co tady píše. Ježíš přistoupil a promluvil k ním. All authority has been given to me in heaven and on earth. Byla mi dána veškerá pravomoc na nebi i na zemi. Go therefore and make disciples of all the nations. Jděte tedy a činíte učedníky ze všech národů. Baptizing them in the name of the Father. Křtěte je ve jméno Otce. And of the Son. I Syna. And of the Holy Spirit. I Ducha Svatého. Teaching them to observe all that I commanded you. A učte je zachovávat. And lo, I'm with you always, even to the end of the age. Všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. Again, look at verse 19 for just a moment. Podívejte se teď do verše 19. There's a command here. Je tady příkaz. And it's in my Bible it says go. Mé Bibli se píše jdi, jděte. And I trust in your Bible it says go. Yeah, jo, a v naší Bibli je to samé. That's a command that Jesus gave us. To je příkaz, který nám Pán Ježíš dá. To go in all the world and tell people about Jesus Christ. Aby jsme šli do celého světa a řekli lidem o Ježíši Kristu. That means every single human being on this planet should hear about the Lord Jesus Christ. To znamená, že každá lidská bytost na této planetě by měla slyšet evangelium o Pánu Ježíši Kristu. Now sometimes we think it's just the pastor's responsibility. My někdy si myslíme, že to je pouze prostě kazatelova zodpovědnost. Or some missionary from America. Nebo nějakého misionáře z Ameriky. But I want to let you know this morning. Ale já vám dneska chci ráno říct. That if you're a Christian, že pokud jste křesťany, if you believe in Jesus Christ as your Savior, a věříte v Pána Ježíše Krista jako svého osobního spasitele, that this command is for you, že tento příkaz je pro vás, as it is for me, stejně tak jako pro mě. This is for everybody, all Christians. To je pro všechny křesťany. This is the command to the church. To je příkaz pro celou církev. To go and tell the whole world about Christ. Aby církev šla a řekla celému světu o Pánu Ježíši Kristu. And so this morning I would like to just for a few moments. Takže dnes ráno já bych chtěl na několik momentů. Help us together to know how we can do this more effectively. Tak chtěl bych nám všem pomoct, aby jsme věděli, jak toto dělat více efektivně tady. Because I know I used to sit where you sit. Protože já vím, že já jsem sedával tam, kde vy sedíte. And I used to hear what pastors would say to us. A já jsem slyšel to, co kazatelé nám kázali, říkali. And I used to say, wow, that's for pastors. A já jsem říkal, je, ty brďo, to je pro kazatele. They've been to Bible school. Oni prostě chodí na biblické školy. Or they've been to seminary. Byli na semináři. Or they've read some books. A nebo prostě četli knihy. And they know how to do it. A prostě oni jsou ti, kteří to měli dělat. But I could never do that. Já nejsem schopen nikdy nic takového udělat. I could never go out and tell people about Jesus. Já nemůžu nikdy v životě jít ven a říct někomu o Ježíši. But I want to say to you that you can. Ale já chci vám říct, že je that all of us can. Všichni. If you know Jesus Christ, you can tell people about Christ. Pokud znáš Pána Ježíše Krista, tak jsi schopen a měl bys být schopen říct o Pánu Ježíši. I want to show you how. Já bych vám chtěl ukázat jak. I want you to open to Acts chapter 8, please, in the Bible, open the book to the book of Acts chapter 8. Pojďme se podívat do Skutků 8. kapitoly. In Acts chapter 8 we have an illustration of a man by the name of Philip that was able to lead a person to Christ. Ve Skutcích 8. kapitole máme příklad člověka Filipa, který vedl vlastně ke Kristu někoho tam. Let me begin by saying this. Začnu tímto. I recall when I was in grade school, when I was in high school. Když já jsem byl na střední škole. And I was taking a class called biology. A tak jsem vlastně tam měl takovou předmět biologie. We had an assignment. Měli jsme takový úkol. And maybe you and your schools have the same assignment. Možná že na vaší škole jste měli nebo máte podobné úkoly. Or my assignment was to take a frog. Můj úkol byl vzít žábu. And to take the frog and to take it apart. A vzít žábu a prostě rozpitvat ji. And study the anatomy of a frog. A prostě prostudovat anatomii žabího těla. Because the teacher told us. Protože ten učitel nám řekl.
that the frog and the human being are very much alike. Že žába, že tělo žáby a tělo lidské je velice podobné. I had a hard time believing that. Já jsem tomu těžko nemohl uvěřit. So they gave us frogs. We all had a frog. Takže oni nám dali žáby. Každý jsme dostali žábu. So they passed all these frogs to all the students. Takže tam rozdali všechny ty žáby prostě ve třídě. So we had a frog in front of us. Takže jsme měli žábu tam. And we had to take a knife. Tak jsme vzali ten nůž, ten skalpel. And then cut the frog. Rozřezit tu žábu. And then take it apart. A prostě celou ji tam. And then study all the different parts of the frog. Rozpitvali a jsme studovali různé rozdíly a různé věci v tom těle. To identify the heart. Aby jsme prostě například lungs, viděli, jak vypadá srdce, stomach, plíce, žaludek and the intestines, a prostě další vnitřnosti. And it was yucky. A bylo to nechutné. It was like, ah. A bylo to jaj, jaj, jaj. But then I got excited about a frog. A potom jsem vlastně jakoby zjistil, že mi to docela baví. And so I took my gun. Tak jsem si vzal bouchačku. I took my rifle. Vzal jsem si takovou prostě nějakou. And I went out into the, I went out into the wilderness. Šel jsem někam tam do lesa. And I wanted to find myself another frog. A chtěl jsem si najít další žábu. And I found a huge bullfrog. A našel jsem obrovskou, co to je bullfrog. In a stream. Prostě obrovskou nějaký obrovský druh žáby. And so I took my gun and I. Vzal jsem si prostě svoji flintu. And I hit it right in the head. A prostě dostal to přímo do hlavy. So I took that frog home. Vzal jsem tu žábu domů. And then I put him in this liquid. A vlastně naložil jsem ji do takového likéru prostě, nice and soft. Do líhu, aby byla krásně měkká. And then at home, a potom doma I took it all apart, celou jsem ji rozšmidlal. And put the skeleton back together, a potom jsem tu kostru dal and zpátky I saved all the parts of the frog. A všechny ty části té žáby jsem si tam prostě vystavil. So I had a skeleton of a frog, takže jsem měl prostě kostru and all the organs of the frog, všechny ty orgány tam. And then I went and got myself another frog, a potom jsem šel, aby si pořídil další žábu. A live frog. Živou žábu. So I had a live frog, měl jsem živou žábu and then a dead frog, a potom mrtvou žábu. And I knew all about the frog. A věděl jsem všechno o žábách v té chvíli. You see, that's anatomy. Víte, to je anatomie. You study something to understand what it is, what it looks like. Vy to studujete, abyste poznali, co to je, jak to vypadá. And this morning I want you to follow with me. A já dneska ráno chci, abyste opravdu mě dávali pozor. As we see a man, tak jak uvidíme člověka, obey Jesus Christ, který poslouchá Pána Ježíše Krista, and go and find someone and lead that person to Jesus Christ, a jde a najde někoho a vede toho člověka k Pánu Ježíši Kristu, and see how he does it, a podívejte se na to, jak on to dělá, so that you and I can do the same thing, aby ty a já jsme mohli dělat tu samou věc. I want us to read Acts chapter 8, takže 8. kapitola Skutků, verses 26 and following, verše 26 a dále. He says, but an angel of the Lord spoke to Philip, saying, get up and go south to the road that descends from Jerusalem to Gaza. Pánův anděl promluvil k Filipovi, staň a jdi na jih cestě, která sestupuje z Jeruzaléma do Gazy. So he got up and he went, and there was an Ethiopian eunuch, a court official of Candace, queen of the Ethiopians, who was in charge of all her treasury, and he had come to Jerusalem to worship. I vstal a šel a hle, muž Etiopie, eunuch, dvořan Kandaky, etiopské královny, který byl správcem celého jejího pokladu, se přijel poklonit Bohu do Jeruzaléma. And he was returning and sitting in his chariot and was reading the prophet Isaiah. A nyní se vracel, seděl na svém voze a četl proroka Izajáše. Then the spirit said to Philip, go up and join this chariot. Duch řekl Filipovi, přistup a připoj se k tomuto vozu. So Philip ran up and heard him reading Isaiah the prophet, and he said, do you understand what you're reading? Filip přiběhl a uslyšel, že čte proroka Izajáše. I řekl, rozumíš tomu, co čteš? And he said, well, how could I unless someone guides me? And he invited Philip to come up and sit with him. On řekl, jak bych mohl, když mi to nikdo nevysvětlí. A požádal Filipa, aby nastoupil a posadil se k němu. Now the passage of scripture which he was reading was this. He was led as a sheep to the slaughter, and as a lamb before its shears is silent, so he does not open his mouth. To místo písma, které četl, bylo toto. Byl veden jako ovce na porážku, a jako je beránek němý před tím, kdo ho střihá, tak neotevřel svá ústa. In humiliation his judgment was taken away. Who will relate his generation, for his life is removed from him? Ve svém ponížení byl zbaven práva. Kdo bude vyprávět o jeho pokolení? Vždyť jeho život je vzat ze země. The eunuch answered Philip and said, please tell me, of whom does the prophet say this, of himself or of someone else? Eunuch Filipovi řekl,
Prosím tě, o kom to prorok mluví? O sobě či o někom jiném? And Philip opened his mouth and began from this scripture. He preached Jesus to him. Tu Filip otevřel svá ústa, začal od toho místa písma a zvěstoval mu Ježíše. So they went along the road, they came to some water, and the eunuch said, "Look, water. What prevents me from being baptized?" Jak pokračovali v cestě, přišli k jakési vodě. Eunuch řekl: "Hle, voda. Co brání, abych byl pokřtěn?" And Philip said, "If you believe with all your heart, you may." And he answered and said, "I believe that Jesus Christ is the Son of God." Filip řekl, jestliže věříš z celého srdce, je to dovoleno. Odpověděl, věřím, že Ježíš Kristus je Syn Boží. And he ordered the chariot to stop, and they both went down into the water, Philip as well as the eunuch, and he baptized him. Rozkázal zastavit vůz a oba, Filip i eunuch, sestoupili do vody a Filip ho pokřtil. When they came up out of the water, the Spirit of the Lord snatched Philip away, and the eunuch no longer saw him, but went on his way rejoicing. Když vystoupili z vody, Pánův duch uchopil Filipa a eunuch ho již nespatřil, ale pokračoval ve své cestě a radoval se. He says, and Philip found himself at Azotus, and as he passed through, he kept on preaching the gospel to all the cities until he came to Caesarea. Filip se pak ocitl v Azotu. Procházel všechna města a zvěstoval evangelium, až přišel do Cezareje. Now, like I took the frog and took him apart and studied him. Tak já jsem tehdy před lety vzal tu žábu a celou jsem ji rozpitval, abych ji studoval. I want you and I to take this incident. Já bych chtěl, aby vy jste vzali taky tento text nebo prostě tento moment. And study it. A abyste studovali. Because here is a man that led a perfect stranger to the Lord Jesus Christ. Protože tady je člověk, který vedl naprostého cizince k Ježíši Kristu. See, Philip and this man had never met. Filip a tento člověk se nikdy nepotkali předtím. And then they met. A potom, když se potkali, and he led him to Jesus Christ. Tak on ho vedl k Pánu Ježíši Kristu. And God is going to ask you. A Pán Bůh teďkon se ptá tebe. He's going to ask me. Bude se ptát mě. To do the same thing. A bude nás prosit tedy, abychom dělali to samé. And in many of our cases, it will not be perfect strangers. A v mnoha našich případech to nebude samozřejmě v kontaktu s cizími lidmi. It may be your mother, možná, že to bude tvoje maybe your father, matka, tvůj otec, maybe your husband, možná tvůj manžel, it could be your best friend, nebo tvůj nejlepší přítel, nebo soused. You could see someone that you know very intimately. Ale někdo, koho možná znáte velice intimně, nebo velice důvěrně, tak může být vlastně ve skutečnosti také that you can lead to Christ. I cizinec, kterého můžete vést ke Kristu. Now, as you study this person, takže tak, jak studujeme tohle toho člověka, I want you to note a few things. Chci, abyste si všimli několika věcí. I want you to understand, first of all, that Philip in his own heart was an obedient disciple. Za prvé, chci, aby jsme tady viděli, že Filip ve svém srdci byl poslušný Bohu. He knew that God had given him this commission. On věděl, že Pán Bůh mu dává tento příkaz. And he wanted to be obedient to the Lord Jesus Christ. Že mu dává toto poslání a chtěl být poslušný Pánu Ježíši Kristu. And so in his own heart, in his own life, he was already had an attitude of obedience to Christ. Takže ve svém životě, ve svém srdci, on už měl vyvinutý postoj poslušnosti vůči Pánu Ježíši Kristu. When Jesus said to him, go. Když Pán Ježíš mu řekl, lidi. You know, Philip was willing to go. Takže Filip byl ochoten opravdu jít. And we're picking up Philip. We're picking up the story in Acts chapter 8 verse 26. My prostě teď se dostáváme k tomu příběhu až ve Skutcích 8. kapitole. But we've already met Philip in Acts chapter 6. Ale my už známe Filipa z kapitoly 6. And as you follow him. A tak jak se jakoby díváme trochu na ten jeho život. He's already been serving Christ. On vždycky sloužil Kristu. Been serving the church. Ve církvi. And he's already been busy evangelizing. A vlastně byl diakon a už teďkon v tuhle chvíli také evangelizoval. See, it's an attitude of obedience to Christ. A takže vlastně on měl opravdu postoj vyvinutý poslušnosti vůči Pánu Ježíši Kristu. Lord, here I am. Pane, tady jsem. And I want to obey you. Chci tě poslouchat. And you said for me to witness about you. A ty jsi mi řekl, abych já o tobě svědčil. And so, Lord, I want to do it. Takže, Pane, já to chci dělat. See, it begins right there. Víte, a tady to začíná. With an attitude of obedience. S postojem poslušnosti. If we're not obedient, God will never use us. Pokud nejsme poslušní, Pán Bůh nás nikdy nepoužije. But if you're obedient, God will use you. Ale pokud jsme poslušní, Pán Bůh nás and použije. Philip had an attitude of obedience to Christ. Takže Filip měl opravdu postoj poslušnosti vůči Kristu. And if God's going to use you to lead someone to Christ, a pokud tě Pán Bůh použije k tomu, aby si přivedl někoho ku Kristu, musíš mít opravdu ten prvotní postoj poslušnosti. Lord, my neighbor, my friend, or my relative. Říct,
pane, můj soused, můj příbuzný. I am here ready to let you use me to share Christ with them. Já jsem tady, abys mě použil, abych mohl sdílet s nimi Krista. Because in Philip's life, as you study this man's life, he was already in obedience to Christ. Protože ve Filipově životě, když ho studujeme, on byl už poslušný opravdu. It's in his life of obedience that he comes across and he meets this stranger. Je to vlastně i díky poslušnosti, která vlastně charakterizuje jeho život a díky tomu on potkává toho člověka. Ale ještě jedna další věc, kterou bych chtěl, abyste viděli. Nejenom, že byl poslušný, ale také byl naplněný duchem. Go to Acts chapter 6 for just a moment. Kapitola 6 skutků. When we find Acts in Acts chapter 6. V kapitole 6 skutků tam vidíme toto. And in verse 3. Ve verši 3. When they begin to choose the first deacons of the church in Jerusalem. Když oni si vlastně začali nebo vybírali první diakony v církvi v Jeruzalémě. It says, therefore, brethren, select from among you 7 men of good reputation, full of the Spirit and of wisdom, whom we may put in charge of this task. Takže při této události tam ve verši 3 se píše: vyberte si tedy, bratři, mezi sebou 7 osvědčených mužů, plných Ducha Svatého a moudrosti, které ustanovíme pro tento úkol. And they're looking for spirit-filled people. A oni vlastně hledali lidi, kteří byli naplněni duchem. And then look at verse 5. A potom se podívejte do verše 5. And the statement found approval with the whole congregation, and they chose Stephen, a man full of faith and of the Holy Spirit, and they also chose Philip. To slovo se zalíbilo celému shromáždění i vybrali Štěpána, muže plného víry a Ducha Svatého, a Filipa také tam potom máme. Takže vidíme, že Filip byl člověk, který byl plný Ducha Svatého. In other words, he was a spirit-filled disciple. A jinými slovy, on byl opravdu učeník, který byl naplněný Duchem Svatým. Not only was he obedient to Christ, nejenom, že byl poslušný, but he was allowing the Spirit of God to take his life and to fill his life and for him to be filled and led by the Holy Spirit. Ale on prostě nechal, ať Duch Svatý naplní jeho život, celého obsadí a řídí. And he was then a spirit-filled disciple. A takže on byl opravdu učedník naplněný duchem. Now that's the difference between just being obedient. To je rozdíl mezi tím jenom být poslušný. And then going to the next step, which is to be filled with the Spirit of God. A potom mít prostě další krok, a to je být naplněný duchem. And then God can use a spirit-filled person to lead someone else to Christ. A potom Pán Bůh opravdu může použít takového člověka k tomu, aby zvěstoval Pána Ježíše Krista. Now here's why. Tady je proč. Go to Acts chapter 1. Skutky 1. In Acts chapter 1. Skutky 1. He said to all, chapter 1 and verse 8. Verš 8. And he said to the disciples, you will receive power. Ale přijmete moc ducha. After the Holy Spirit has come upon you. A moc Ducha Svatého, který na vás přijde. And you shall be my witnesses. A budete mi svědky. In Jerusalem, all Judea, Samaria and the remotest parts of the earth. V Jeruzalémě a v celém Judsku, Samarsku až na nejzazší konec země. So follow me, now listen to me. Takže teďkom opravdu dajte pozor. Poslouchejte. Okay. It's like you said, okay, I want you to go. Takže to jako řeknete, já chci, aby teďkom ty si šel. But don't go right away. Ale nechoď hned ještě. Because you're going to obey me. Protože mě budeš poslouchat. But before you can obey me. Ale předtím, než mi budeš ještě schopen poslouchat. You need something else. Potřebuješ ještě něco jiného. You need the Spirit of God to be in you. Potřebuješ, aby tě naplnil Duch Svatý. And when that happens. A když se toto stane. You're going to receive power. Tak vlastně tím přijmeš sílu a moc. To be my witness. Aby si byl mým svědkem. See, the mistake that we can make. Víte, ta chyba, kterou my někdy děláme, že my si myslíme, že my můžeme svědčit v naší nějaké lidské síle. And you can't. Ale to nejsme schopni. See, the power is in the Spirit of God. Protože ta síla, ta moc spočívá v Duchu Svatém. And that's what gives us the power to witness. A to je tedy, co nám dává moc a sílu být svědky. So it's going to be the Spirit of God in your life that's going to give you the power then to share Christ with other people. Takže je to opravdu Duch Svatý, který nás zmocní a dává nám sílu k tomu, aby jsme obstojně byli schopni svědčit o Pánu Ježíši Kristu. See, evangelism is God's work. Protože evangelizace je Boží prací. But it needs a human body to do the work. Ale potřebuje lidské tělo, aby tu práci vykonalo. And you're that human body. A vy jste to lidské tělo. But the human body needs to be energized by the Spirit of God. Ale to lidské tělo musí mít tu energii Ducha Svatého. And that's where that comes in.
A to je to, co přichází. So the Spirit of God is going to give us the power to become witnesses for the glory of God. To je to, co přichází, tedy když Duch Svatý přichází do našeho života. See, it's like your automobile. If it doesn't have any gasoline or any energy, it's not going to go anyplace. Je to jako naše auto, jo, které máme. Pokud tam nedáme nějakou naftu nebo benzín, tak to nikam nedojde. And the same thing with our lives. If there's no power, we cannot witness and lead people to Christ. Je to stejné prostě s naší mocí. Pokud my nebudeme naplnění moci Ducha Svatého, nebudeme schopni svědčit. And when Philip went out to witness, he was witnessing in the power of the Holy Spirit. Protože když Filip šel a svědčil, tak vždycky to dělal z moci Ducha Svatého. So the work that God calls us to do to win people to Christ is not a human work. Takže tu práci, do které nás Pán Ježíš, vlastně Pán Bůh volá, tak to není lidská práce. It's the work of the Holy Spirit. Je to práce Ducha Svatého. So our subtle prayer, takže naše modlitba, is to say, Lord, I want you to take my life. Je, Pane, já chci, aby si se zmocnil mého života. And I want to speak to my neighbor. Abych byl schopen mluvit se svým sousedem. I want to speak to my, abych mohl mluvit se svým bratrem. And Lord, you have to give me the power to do so. A Pane, ty mi musíš dát sílu, abych já to byl schopen udělat. Because in my own strength I don't have it. Protože v mé vlastní síle já to nezvládnu. And God's going to give you the power and give you the strength to be a witness for Christ. A Pán Bůh nám dá tu sílu a moc a moudrost, aby jsme byli takými to svědky. There was a lady yesterday that was asking about how she could be a better witness for Christ. Včera se mě zeptala jedna paní, jak může být lepším svědkem o Pánu Ježíši Kristu. And I said, you just need to relax. Já jsem říkal, vy prostě se jen uklidněte, jakoby. Don't be so uptight. Nebuďte tak strašně jako upjatá. Just relax and let God use you. Prostě jakoby relaxujte v tom a nechte, ať Pán Bůh vás použije. Because the power is in you, in Christ. Protože ta moc už je v nás, v Kristu. To be able to witness to those around you. Aby jsme byli schopni tedy svědčit těm, kteří jsou kolem nás. Now I know that in the Czech Republic you live in a hard area. Já vím, já jsem si vědom toho, že v České republice vy žijete v opravdu těžké oblasti. And the majority of your neighbors and friends don't believe in Christ. A drtivá většina vašich sousedů a možná přátel vůbec nevěří v Krista. And if you're ever going to be effective to win people to Christ, it's got to be when you're filled with the Spirit of God. A jestli někdy chceme být efektivní ve sdílení Krista s našimi lidmi kolem nás, musí to být jedině z moci Ducha Svatého. The Spirit of God is also the one that gives you boldness. Duch Svatý je také ten, který nám dává odvahu. Now you may look at us as pastors. Možná vy se na nás díváte jako na kazatele. And you may think that we're never afraid to witness. A možná si říkáte, že my se nikdy nebojíme svědčit. I don't know about you. Já nevím, co ty. Yeah, but I have fear sometimes about witnessing. Já se někdy bojím, já mám strachy, když prostě mám svědčit o Kristu. And I know you don't. Já vím, že ty ne, ale jo. You don't? Yeah, I do. You do. Yeah. So you're afraid to witness. Já jsem taky někdy, samozřejmě. He's confessing this morning. Vidíte, on to dneska vyznává, činí pokání dneska. So he's afraid to witness? Sometimes yes. Yes, and I'm afraid to witness. Já taky se bojím prostě svědčit. And Brother Lance, are you afraid to witness? Bratr Lance, taky se bojíš? You see, we're all afraid. Víte, všichni se bojíme někdy prostě. It's a fearful thing to invade Satan's domain and talk about Christ. Víte, je to opravdu vlastně bojácná věc, snaží se prostě napadnout Satanovo území prostě evangeliem. So he's afraid. Takže on se bojí. And I'm afraid. Já se taky občas bojím. Brother Lance is afraid. Lance se bojí. Anybody else afraid? Ještě někdo se jiný bojí tady? Raise your hand if you're afraid. Zvedněte ruku. Okay, see, so that's almost all of us. Takže to je skoro všichni, se except for a few liars. Kromě některých lhářů tady. You see, and it's fear keeps us from speaking about Jesus. Víte, strach je ten, který nám zabraňuje mluvit o Ježíši. But I have news for you. Ale já mám pro vás zprávu. That it's the Spirit of God that's going to give us boldness. Ale že je to Duch Svatý, který nám dá odvahu. He provides the courage for us to speak about the Lord Jesus Christ. On je ten, který zajišťuje kuráž pro to, aby my jsme byli schopni mluvit o Ježíši. A on nám ji dá. He'll give you the courage that you need. On dá nám tu kuráž, kterou potřebujeme. Now go back to Romans, to Acts chapter 8. Pojďme do Skutku 8. In your Bibles, go back to 8. He was a spirit-filled disciple, and because he's spirit-filled, God gave him power, God gave him boldness. Protože on byl tedy duchem naplněný, Pán Bůh mu dal moc, Pán Bůh mu dal odvahu opravdu. And then I want you to see something here that. A potom chci ještě, abyste viděli něco tady. The Spirit also gives him guidance. Že Duch Svatý ho také vede. Now look at verse 26. Look at verse 26. Verš 26. It says, but an angel of the Lord spoke to Philip and said to him,
Get up and go south to the road that leads to Gaza. Pánův anděl promluvil k Filipovi: vstaň a jdi na jih cestě, která sestupuje z Jeruzaléma do Gazy. Now notice that the Lord is guiding Philip. Vidíte, že tady pán jakoby nasměrovává Filipa. Now look at verse 29. A podívejte se verš 29. And then the Spirit said to Philip, Duch řekl Filipovi: get up and join this chariot. Přistup a připoj se k tomuto vozu. Again, see, we think that when Jesus says go and preach the gospel to all the world. Zase my tady vidíme, a myslíme si, že když Ježíš řekl běžte a kažte evangelium všemu stvoření celém světě. Do we have to run out into the street? Musíme jít na ulice. And grab every human being by the collar and then preach to him. A musíme chytit každého člověka za límec a prostě kázat mu. And that's not what it says at all. Ale to není to, co tady říká v tomto textu. The Spirit of God is going to guide you. Duch svatý nás povede. And tell you. A řekne nám, who to talk to, s kým mluvit, whom he has prepared, kdo možná je připravený, to hear the message, aby slyšel tu zprávu. And that's the beauty of it. A to je krása na tom. See, there were many people on that road to Gaza. Víte, tam bylo mnoho lidí na té cestě do té Gazy. It wasn't the only chariot going by. Toto určitě nebyl jediný vůz, který and tam Philip, projížděl. Philip didn't stop every single chariot. A Filip tam nestavil každý jednotlivý vůz. He was just sensitive to God. Ale on byl citlivý k tomu Božímu vedení. And saying to God, Lord, who is it that you're preparing for me to talk to? A on byl citlivý a jakoby říkal, Pane, kdo to je, kdo chceš a kdo to je ten, s kým mám dneska mluvit? See, and then God spoke to him in his own heart and he said, this is the man. A potom Duch svatý k němu mluvil v jeho srdci a jakoby mu kázal, toto je ten muž. And so he does that. Takže on to on dělá. See, he makes the arrangements, he makes the appointments. Takže Duch Boží jakoby pro nás zajišťuje tato setkání vždycky s těmi lidmi. The reason why we don't always witness effectively is we don't think that God is making appointments for us. Ten jeden důvod další, proč my nesvědčíme mnohdy, je protože nevěříme v takováto možná jako nadpřirozená setkání, že Bůh je pro nás vždycky připravuje. We're not looking for divine appointments. My je nehledáme. One day in California I was going home from work. Já jednou dnes jsem šel domů z práce v Kalifornii. You know, after going to the same work in the same way for 20 years. Potom co jsem chodil do stejné práce 20 let. You have habits. Tak máte nějaké návyky prostě. And your car almost drives by itself. A vaše auto skoro řídí samo vždycky. Gets off on the same off ramp. Protože prostě makes the same left turn. Najíždíte na stejném přivaděči, doleva odbočujete pořád you know, stejné but this místě. Particular day, ale tento jeden den prostě. It's almost like God said, don't get off on the same street. To mě to připadalo, kdyby mi Bůh řekl, hele, tady nesjížděj ještě. And so I didn't. I got off on the next off ramp. Takže jsem nesjížděl a sjel jsem až na dalším prostě. And so I took the off ramp. Takže jsem sjel z dálnice. And then I started coming back on another road. A prostě vracel jsem se zpátky po jiné cestě. And then I saw a house for sale. A potom jsem tam what did you see? A house that was for sale. Potom jsem tam viděl nápis dům na prodej. With a big sign. Takový velký nápis. And so I stopped. Takže jsem zastavil tam. And I went to look at the house that was for sale. Chtěl jsem se podívat na ten dům, který je tam na prodej. Not that I wanted to buy the house. Ne, protože bych si chtěl nutně ten dům koupit. But by nature I'm a looky-loo. Ale prostě od přírozenosti já jsem takový čumil prostě, no. And so I started looking at the house. Takže jsem se prostě díval na ten dům. And I had just come from work, so I was dressed like this. Takže jsem prostě šel z práce a byl jsem oblečen jako takový v obleku. So as I was looking at the house that was for sale. Takže jsem se díval na ten dům, který byl na prodej. This man was passing by. A náhodou tam prochází ten člověk jako by nějaký. And he goes, hey, hi. A říká, ale nazdar. And I said, hi. Já jsem říkal, ahoj. And he said, are you a real estate agent? A říká, jste z realitky tady z kanceláře? I said, no. Já jsem řekl, nejsem úplně až tak. Oh, so you're not selling this house? Já jsem říkal, takže vy nejste ten, kdo prodává tady ten dům. I said, no. Ne, to nejsem já. I don't sell houses. Já mu říkal, já neprodávám domy. What I sell, I told him. Ale to, co prodávám, jsem mu řekl. I sell places in heaven. Jsem mu řekl, já prodávám místa v nebi. Are you interested? Zajímá vás to? He goes, yeah. A on říká, jo, tak to jo. That's a divine appointment. Víte, to je opravdu Bohem naplánované setkání. And I was able to tell him about Jesus. A takže jsem mu řekl o Ježíši v té chvíli. And you see, that's what you're looking for. A víte, to je to, co bychom se měli, jako co bychom měli hledat vždycky. Looking for those opportunities that God arranges for you. Na, měli bychom vyhrávat to příležitosti, aby citliví na takovéto příležitosti, které Bůh nám vždycky připravuje. I mean, if God tells you, you know, your coworkers didn't come to work today. Pokud by vám Bůh řekl, hele, prostě ten kolega tvůj nepřišel dneska do práce. You should give her a call.
tak byste mu třeba měli zavolat. Well, you should give him a call. Nebo jí, nebo jemu. Friend, that is God doing that. Nebo pokud máte takový pocit, takže to je všechno to, co Bůh dělá v našich životech. Tak prostě zvedněte telefon a zavolejte kolegovi. These are the kinds of appointments that God makes. Taková to setkání častokrát Bůh plánuje. Because God is working in the hearts of people. Protože Pán Bůh pracuje v životech lidí. And then he wants to send someone to that individual. A potom chce poslat nějakého jednotlivce do jejich životů. Whoever God is working with, God's going to send someone. S kýmkoliv Pán Bůh pracuje, když je to nevěřící, tak určitě mu vždycky Pán Bůh někoho pošle do cesty. Možná, že to budete vy, nebo někdo jiný. Ale někdo tam půjde. Ale častokrát dává nám tu příležitost jako první. A on častokrát prosí nás, aby my jsme to udělali. A pokud my to neuděláme a jsme neposlušní, tak on pošle někoho jiného. A oni půjdou a to srdce, které je tam připravené od Boha, uslyší evangelium, zprávu, ale on častokrát dává nám tu příležitost. Philip here, as we examine the anatomy of a soul winner, Philip was a man that was spirit filled, and because of that he had the power, he had the boldness, and he had the insight and the wisdom to know who to talk to. Takže Filip byl člověk, který byl opravdu ten, který se snažil vždycky vyhrát ty duše, byl naplněn duchem a byl poslušný a měl vždycky odvahu a moc a prostě byl efektivní v tom sdílení evangelia. Now notice something else about Philip. Jedna další věc o Filipovi. Look at verses 30 and following. Verše 30 a dále. Now God fills in the gap here. Pán Bůh tady jakoby vyplnil nějakou mezeru. So Philip obeyed and Philip ran up and he was going close to this chariot. Takže Filip ho poslechl, šel podél tohoto vozu tady. And this man was reading something. A tento muž něco četl tam. And he was reading out loud. A on to četl nahlas zjevně. And he was reading from the prophet Isaiah. A on četl proroka Izajáše. So in other words, this man was actually reading the Bible. Of all books to read, the guy was reading the Bible. Takže tenhle ten člověk ze všech těch knih, které mohl číst, tak on četl Bibli v tuhle chvíli. Now, in the middle of the desert, přátelé, někde v prostě pouště, on the road to Gaza, na cestě do Gázy, you stand next to a car, prostě tam přijete k autu někde, and the guy is reading not the newspaper, a uvidíte, že ten člověk nečte noviny třeba, not a romantic novel, nebo ne nějakou romantickou novelu. What's he reading? A to čte tam. Talk to me. Mluvte na mě. Bible. Bibli. When was the last time you found someone like that? Kdy byl naposledy, že jste zjistili, že někdo četl Bibli? Last week, actually. Oh, you found somebody. Uh-huh. So he found somebody. You should take over the sermon. Now here's the is that you need to be ready for those opportunities. You need to know something about what to say. Takže my musíme být připraveni a musíme být jakoby pohotoví, aby jsme věděli, co máme říct vždycky v těch momentech. You should be prepared to know something about sharing Christ. My bychom měli vždycky připraveno něco, jak budeme sdílet Krista s těmi lidmi. That's why it's important for, you know, that's why I'm here, to encourage you to know a little bit about how to share your faith in Christ. To je, proč já jsem tady, abych vás pozbudil, abych vám předal něco dalšího k tomu, jak sdílet Krista. For instance, you need to know the basic ABCs about the gospel. Například musíte znát základní abecedu ohledně evangelia. You need to know what the cross means. Musíte vědět, co kříž znamená. You need to know that all have sinned and fall short of the glory of God, that all men are sinners. Musíte si být samozřejmě vědomi toho, že všichni zřešili a jsou daleko od Boží slávy. You need to know that Jesus Christ died for sins. Musíte samozřejmě vědět, že Kristus zemřel za vaše hříchy. You need to know that the only way for a person to ever be saved is for them to believe that Jesus Christ is the savior of their sins. Musíte si být vědomi toho, že jediný způsob, jak člověk může být zachráněný, je uvěřit tomu, že Pán Ježíš Kristus zemřel za jeho hříchy. In other words, you need to know what to say ahead of time. Takže jinými slovy, musíte vědět trošičku něco dopředu. You know, there is a procedure back in America that most of us need to know. Jedna taková věc, procedura teď, co probíhá v Americe, kterou bychom všichni vědět. They call it CPR. CPR. Jo, to první pomoc. Jo, je to vždycky vlastně takový ten kurz první pomoci, teď se to dává in Czech as well. Yeah, it's the same in Czech. Mm-hmm. CPR? CPR, takový ty kurzy první pomoci prostě, je to tak? Masáž srdce a patří to do první pomoci. Například, když my teď si dáváme nějaké jídlo v restauraci and then you stop breathing, a já tady začnu přestanu dýchat,
He just stops breathing. Prostě přestal jsem dýchat. So what do I do? Co já mám udělat teďkon? If I don't know what to do, pokud já nevím, co mám dělat v té chvíli, I panic. Tak tam spanikařím. Wake up. Vstávej. And then I start to yell. Help. Zvát, pomoc. Somebody call the ambulance. Někdo zavolej. Somebody call the doctor. Sanitku, někdo zavolej doktora. And then three hours later. Za 3 hodiny. The ambulance shows up. Ta ambulance přijede. But what happened to him? A co se stalo s ním? He's dead. Je mrtvej. Whose fault is it? Čí je to chyba? My fault. Moje. Because I should have known CPR. Protože já jsem měl znát, jak poskytnout první pomoc. I should know what to do when somebody stops breathing. Měl jsem vědět, co dělat, když někdo přestane dýchat. I should be able to save his life. Měl jsem být schopen mu poskytnout very simple lessons. První pomoc a tím zachránit jeho život. You don't have to be a doctor or a nurse to know. Jsou to jednoduché věci, které můžeme znát a nemusíme být doktoři. It's a life-saving device. Je to vlastně život zachraňující znalost. Yeah, and this is what they can do. A to je to, co bychom měli znát a dělat. One day I was choking. I had a candy in my mouth. Jednoho dne jsem měl bonbon v puse a jsem tak cumlal. I started to laugh. A potom jsem začal smát něčemu. A jsem and to vdechl. And I couldn't breathe. A teď konce to zase seklo a jsem nemohl you dýchat. Been there? Už jste tam někdy byli? And like you're half, like you don't know what to do. You're almost gonna die. A prostě se smějete úplně, nevíte, co máte dělat. Vám zapalil bonbon. My brothers in church saw that. A můj bratři to viděli, ve zboru si to všimli. And he knows the devices. A oni viděli, co mají dělat. And he came. On přišel. And he was gonna go around my waist and a přišel jakoby takhle za mnou. And pop it. A prostě jakoby to vytlačil, you know, prostě zatlačil mě. And break all my ribs. A zlomil mi všechny žebra. But saved my life. Ale zachránil mi život. And about that time, you know, the candy came out. A v té chvíli, když ten and I said, leave me alone, you know. Když ten bonbon prostě vypadl, jak jsem říkal, nech mě na pokoj, nech mě mít. He knew how to save a life. Ale on věděl, jak mám mi zachránit život. And friend, this is why you need to be careful. You need to know the gospel. A přátelé, to je, proč musíme být opatrný. My musíme znát evangelium. You need to know something about your Bible. Vy musíte znát něco o své Bibli. You need to know everything about it. Musíte znát všecko o tom. But you need to know what to say to someone. Nemusíte znát tedy všecko, ale musíte znát tolik, abyste věděli, jak někomu poskytnout. Pokud se vás zeptá, jak se dostanu do nebe, tak prostě musíte být schopni mu ukázat, jak se dostanu do nebe. That's the basics. To je základ. And if you don't know how to do that, a pokud nevíte, jak to udělat, you need to grab this man, musíte vzít tohoto chlapa, or that man, nebo toho, or some other brother or nebo nějakého jiného bratra nebo sestru. And you ask him to show you how to lead someone to Christ. A musíte se jich zeptat a prostě ať vás naučí, jak vést někoho ke Kristu. Philip knew. Takže Filip to věděl. He Philip knew, and so he was a knowledgeable disciple. Takže on byl znalý učedník. I was a brand new Christian. Já jsem byl znovu zrozený křesťan vlastně. And my grandfather was dying. A můj děda umíral vlastně v té době. He was on his deathbed. He was in our home, my mother's home, on his deathbed. Byl na prakticky svoji smrtelné posteli a bydlel s náma u nás doma. And I had gone to Bible school. A já jsem vlastně odešel v tom období na biblickou školu, abych se připravoval na to, že budu kazatelem. But I had just started. Ale bylo to období, kdy jsem zrovna začínal. And my aunt came out and said to me, she said, son. A moje teta ke mně přišla a říkala, hele, synu. And she says, your grandfather's dying. Říká, hele, tvůj děda umírá. Go in and tell him about Jesus. Běž mu říct o Ježíši. You know, friends, I went in to see him. Víte, já jsem tam šel teda za ním. And I stood over him. Postavil jsem se nad ním. And he was there. On tam ležel. Giving his last breaths. Vlastně vydechoval svoje poslední výdechy. And friends, I didn't know what to tell him. A víte co? Já jsem nevěděl, co mu mám říct. See, I didn't know the gospel. Já jsem neznal evangelium. I didn't know what to tell him. Já jsem mu prostě nevěděl, co mu mám říct. And I came out crying. Vyšel jsem z toho pokoje, plakal jsem. And I said to my aunt. A říkal jsem té mojí tetě. I don't know what to say. Já jsem říkal, já nevím, co mu mám říct. I did not know how to lead a person to Christ. Já jsem nevěděl, jak někoho vést ke Kristu. And that was sad. To bylo strašně smutný. So she went in. Takže ona tam šla potom. And in her own way she led him to Christ. A vlastně ona ho přivedla ke Kristu v té chvíli. Na jeho smrtelné posteli. But I was so ashamed. Já jsem byl tak strašně ostuzený. Byl mi tak trapně. And I was so sorry. Bylo mi tak opravdu, bylo mi to tak líto. Listen, if you're like me, like I was. A víte, pokud jste vy teďkon jako já jsem byl tehdy. You need to know how to share your faith and tell people about Jesus at least the minimum.
Vy se musíte naučit, vy musíte vědět, jak někoho vést ke Kristu, aspoň v té minimální podobě. See, Philip knew he was a knowledgeable disciple. Takže Filip věděl, on byl opravdu znalý učedník. And so he knew what to say. On věděl, co říct. He knew the plan of salvation. On prostě znal plán spasení. You know, we even go as far as to say you can mark the plan of salvation in your Bible. Vy dokonce si můžete v té Bibli počkrtat prostě verše, jakoby, které jakoby vedou. So if you don't have it memorized, you can have it in your Bible here. Místo toho, abyste si třeba pamatovat, tak je můžete mít poškrtnout tady a hned vidět, kde jsou. And go step by step and just show the verses and how you can lead a person to Christ. A krok za krokem prostě jít a ukázat na ty verše a někoho vést ke Kristu. Listen, he knew how to share the gospel. On prostě věděl, jak sdílet evangelium. And then you have to have some kind of preparation that when the time comes for the divine appointment. A potom potřebujete mít nějakou přípravu, když přijde takováto setkání prostě Bohem naplánovaná. You know how to approach the situation in such a way as to bring the discussion to the point of presenting Christ to people. Tak víte, jak se chovat v té situaci a jste pohotoví a víte, jakým způsobem prostě mluvit o Kristu. See, you're ready for the opportunity. Prostě jste připraveni na tu příležitost, jednoduše. For example, look at verse 30. Například verš 30. So here he heard the man reading the prophet Isaiah. Takže on tady slyšel, že ten člověk čte Izajáše. See, and Philip didn't just barge in. A Filip prostě tam jenom nevlítl na něho. He didn't just say, "Hey, you sinner." On říká, hej, ty hříšníku. You're going to hell. Jdeš do pekla. You need to get saved. Musíš být zachráněn. I mean, you do that with people and you might get beat up. To je takový trochu ošemetný. Udejte to lidem a možná vás mlátí taky na ulici. No, see, he knew. Takže on věděl, jak citlivě přistupovat. He was prepared. Byl připravený. You know, to ask the right questions. A vlastně například ptát ty správné and otázky. And to earn the right to present Christ to people. A vlastně jakoby zasloužit si to právo mu prezentovat Krista. So notice what he said. Takže podívejte se, co on říká. Look at verse 30. 30. He said, "Do you understand what you're reading?" Říká, ale rozumíš tomu, co čteš? That was good. To bylo moc dobrý. That was good. Do you know what you're reading? Byla dobrá otázka. Víš, co čteš? Rozumíš tomu? And it's like the guy said in verse 31. A ten chlápek řekl mu ve 31. verši. I have no idea what he's talking about here. Vůbec netuším, o čem tady mluví. Unless somebody explains it to me, I have no idea. Pokud mi to někdo nebude schopen vysvětlit, netuším, co tady čtu. And you see, so it says, and he invited Philip to come up and sit with him. Takže tam se potom říká, že on pozval Filipa do toho vozu, aby s ním jel. That means what took place was something like this. Takže to, co se odehrálo, možná bylo něco takového. Do you know? Víš, co čteš? Yeah. Yeah, vím. Really? Opravdu? Well, listen, why don't you come up here and sit with me? Hele, jestli víš, co to znamená, proč tady se neposadíš vedle mě? I have a BMW. Prostě já tady mám Bavoráka. And you're walking. A ty tady prostě so chodíš. So there's room in my car. Takže tady mám místo v autě. You know, you're hitchhiking. Ty tady stopuješ. So come up with me and join me in my road and you know what? Explain to me what this book, what this text is. Tak si prostě nasedni tady vedle mě a aspoň mi vysvětlíš, co ta kniha tady znamená, co to tady čtu. See how smooth that is. Víte, jak to je jakoby přirozený, prostě jakoby taky plynulý. Now it is also interesting that in the book of Isaiah. A je také zajímavé, že také v knize Izajáš. And Isaiah has 66 chapters. Izajáš má 66 kapitol. And there's a lot of deep stuff in Isaiah. Je tam strašně jakoby hlubokých věcí v Izajáši. There's stuff so deep sometimes that I don't even know. Tam jsou tak hluboké věci, že nikdy ani já netuším, co si o tom myslet. I mean, brother Robert, he knows it all, but I don't even know. Samozřejmě Lance Robertson to všechno ví, ale já nevím nikdy. But it's interesting. And it says here in verse 32. A je zajímavé ve verši 32. That the passage that he was reading. Že ta pasáž, kterou on četl. Was this one. Byla tato. He was led as a sheep to the slaughter, and as a lamb before its shearer is silent, he does not open his mouth. In humiliation, his judgment is taken away. Who will relate his generation? For his life was removed from him. Byl veden jako ovce na porážku a jako beránek němý před tím, kdo ho střihá, tak on neotevřel svá ústa. In 66 chapters. Z těch 66 kapitol. And the portion that he had opened to read. Tu část písma, kterou on otevřel, aby četl. And by the way, the Bibles in those days, in the days of. Mimo jiné, Bible v těch dnech. Were these huge rolls? To byly vlastně svitky. And he just happened to open the roll. On ten celý svitek musel otevřít. And he focused on this Isaiah 53. A na něj zaměřil vlastně svou pozornost na Izajáše. Which is the a chapter about Jesus Christ. Což je zrovna tady kapitola o Ježíši Kristu. You know what it's like? Víte, jak to It's almost like you get on an airplane.
To je jako když například nastoupíte do letadla. And you find your seat number. A tam si najdete prostě svoje 22C. Číslo 22. And then you find 22C and you sit on 22C. 22 kusy najdete, sednete si tam. And you look over and the guy is reading the Bible. Podíváte se a na roh vidíte, že ten chlápek čte Bibli tam. And it's open to the book of John. A na roh tam čte, zjistíte, že čte Janovo evangelium. And it's John 3. A je to Jan 3. And verse 16. Verš 16. For God so loved the world. Neboť Bůh tak miloval svět, that he gave his only begotten son, že dal svého jednorozeného syna, whoever believes in him, aby kdokoliv věří, should not perish, jeho nezahynul, but have everlasting life. A měl život věčný. And then you ask him, do you know what you're reading? A vy se zeptáte, hele, víte, co tam čtete? No. Can you explain it to me? Můžete mi to vysvětlit? See, of all the verses, ze všech těch veršů, it's not about Jonah and the fish, není to Jonáš, Oliver, it's not about Noah and the boat, není, excuse me. It's not about Noah and the jo, boat. Není to Noé a archa. It's John 3:16. Je to prostě Jan 3. kapitola. I mean, it's like the doors wide open. Prostě úplně dveře do široka otevřené v té chvíli. This is what happened. To je to, co se častokrát opravdu stane. See, God does that. Víte, a Bůh to dělá. See, God works it out, and you have to be asking questions, and he knew how to ask the questions, and he knew about John 3:16. He could explain to him John 3:16. Takže tak to nějak Bůh vždycky zařídí, že prostě my se dostáváme do těchto situací a my musíme vědět, co máme říct, a pokud neznáme Jana 3:16, tak nebudeme vědět, co máme říct. Look at verse 34. Verš 34. Look at verse 34. In verse 34. And it says here, please tell me, of whom does a prophet say this, of himself or of someone else? Tam ten eunuch se ptá, prosím tě, o kom to ten prorok mluví? O sobě či o něm, o někom jiném? Explain it to me. Vysvětli mi to. And what he's inviting him to give him a Bible study. Takže on vlastně ho zve, aby mu dal takovou prostě malou biblickou studii. God begins to do that. Takže Pán Bůh to tak. Listen, we have wives. I have wives in our church whose husbands aren't saved. Víte, já mám ve svém sboru ženy, jejichž muži nejsou zachráněni, jsou spasení. And I encourage them. Já je vždycky pozbuzuju. I said, don't go home and preach to your husbands. Já jim říkám, nechoďte domů a kažte svým mužům. Don't go home and say, you know what, you should have been in church. Nechoďte, neříkejte jim, víš co, měl bys dneska být ve sboru. Pastor Montoya spoke about God. Pastor Montoya mluvil o Bohu. And he spoke about you. A mluvil o tobě. You know, you need to get right with God. Ty tam prostě musíš být, s Bohem srovná, tam musíš být v nebi spasený. I said, don't do that. Nedělejte to takový věc. Because you know they're just going like this. Oni prostě je to odradí jako. Don't say anything. Nic neříkejte velice. So where did you go today? Zeptá se vás, kde jsi dneska byla? I went to church. Já jsem byla ve sboru. So now they're expecting to be preached at. Takže teď už očekává, že vám bude kázat, že mu budete kázat. What did he say? Co ten kazatel tam říkal? Stuff. No, taky různé věci prostě, no. Yeah, like what? Jako co třeba? Oh, it's real good. Bylo to moc dobrý jako. Really? Jo. Aha. Well, how good was it? A tak jak dobrý to bylo teda? Oh, real good. Fakt, opravdu dobrý. Well, aren't you going to tell me? A neřekl jsi teda, o čem to bylo? Well, do you want to hear? Ty to chceš slyšet, jo? Well, yeah. Jo, tak poslechl bys si to. Really? Opravdu? For reals? Fakt jako jo. Yeah. Jo, you're not messing with you, are you? Neděláš si legraci ze mě, že? No, I really want to hear. Ne, já bych to docela rád slyšel. Oh, well, let me tell you that. Jo, tak já to teda řeknu. Can I get my Bible? Můžu si vzít Bibli? Yeah, sure. See, now you created that atmosphere. Takže vy jakoby vytvoříte tu atmosféru, zkušte to vždycky. Where they want to hear. Kde jakoby jim, kde náruch oni to chtějí slyšet. And this is the atmosphere that was created here. A taková to atmosféra byla vlastně i tady v tom textu. You see, this is what's taking place with when you study Philip, you realize that he had it worked out well. He knew what to say. Víte, to je to, co se tady odehrávalo. Když studujeme Filipa, tak opravdu zjistíme, že on to měl opravdu promyšlený, krásně to měl naplánovaný. That's right, friend. You need to study people. My musíme jako ty lidi taky studovat. Musíme se na ně trochu dívat, jak oni uvažují, co dělají. We have some questions I like to ask people. My musíme mít takové připravené určité otázky, just to draw them out. Které se lidi můžeme ptát jakoby potom. I said, friend. Tak já bych třeba řekl, hej, příteli. Friend, if you were to die tonight. Kdybyste dneska zemřel v noci. Are you sure? Are you sure that you're going to heaven? Jsi si opravdu jistý, že bys šel do nebe? Would you be sure?
Byl bys si jistý? See, we ask him a question. Můžeme se ptát takové otázky. See? No. Nejsem si jistý. Aha. Would you like to know? Chtěl bys si vědět? Yes or no? Ano nebo ne? Yes. Yes. See, you want one yes from him. Vy chcete to ano od něho. If it's a yes, it's like the Ethiopian saying to Philip, get up here and explain it to me. I need a yes. To je jako ten Filip. Vy potřebujete to ano od toho člověka. See, jakoby. I need a yes. Já potřebuji to ano. And so you're asking for that. Takže to je to, co jakoby hledáte v té chvíli. See, and this is what the Lord is when they say to you, you know, you and your wife, you have a great marriage. To je to, co prostě jako lidem opravdu pomůže. Vy a vaše žena máš muž, máte asi určitě výborné manželství. Now, yes, we do. Ano, máme. Well, what's the secret to the marriage? Když se vás třeba někdo zeptá, hele, a co je to tajemství toho vašeho manželství teda? We usually say, well, Jesus is. A my bychom vždycky řekli, no Ježíš. Say, don't say that. To neříkejte. Say, do you really want to know? Chceš to opravdu vědět? Or are you just talking? Nebo jen tady prostě mluvíš? I mean, do you really want to know? Chceš to skutečně vědět? Yeah, I want to know. Jo, já bych chtěl vědět, no. For reals. Skutečně, opravdu jako. See, I'm asking, I want them to beg me. Já chci, aby... Tell me! Já chci, aby oni mě prosili. Já chci, aby oni se dostali do see? Momentu, kde prostě řeknou, řekni mi! See what it does? Yeah. Vidíte, co to dělá? I'm sorry, I woke you up. Já se omlouvám, že jsem vás probudil. See, this is in the anatomy of a soul winner. Philip was very, very sharp. Víte, Filip byl velice moudrý člověk. Even the Lord Jesus Christ. On znal Ježíše Krista. You follow him around. On ho následoval určitě. And you realize that he was always drawing people out. A prostě když sledujete jeho život, tak si uvědomujete, že on vždycky Look at verse 35. This is so important for you. Verš 35 je moc důležitý. Whenever somebody invites you to talk about salvation or explain to them, here's what you need to do. Verš 35. Tady verš 35 je opravdu důležitý verš. Tam je prostě, co bychom měli dělat, popsané, co bychom měli dělat vždycky. Now there's three things you need to know in verse 35. You might just underline these things, three things. Tři věci, které bychom měli dělat a jsou obsažené v tom 35. verši a můžete si je třeba potrhnout. Number one. Za prvé. Philip opened his mouth. Filip otevřel svá ústa. You gotta open your mouth. Musíte otevřít svá ústa. You have to say something. Musíte něco říct. Sometimes we get the impression if I just live a good Christian life, that's enough. Někdy máme takový pocit, že pokud já žiju jen ten svůj dobrý křesťanský život, takže to stačí. It's not. To nestačí. You have to open your what? Musíte otevřít vaše co? Ústa, máte. You gotta talk. Musíte prostě mluvit. And then secondly. A za druhé. You have to use the scriptures. Musíte prostě používat písmo. And beginning from this scripture. A začínat s písmem. Don't be afraid to use your Bible. Nebojte se používat svoji Bibli. You notice in our discussion together that I'm always asking permission to use the Bible to talk about Jesus. V té naší diskuzi já vždycky prostě jakoby se ptám na svolení, jestli můžu používat Bibli. Because when God prepares a soul, protože když člověk připravuje tu duši toho člověka, the soul is willing to listen to the word of God. Tak ta duše je připravená slyšet a poslouchat Boží slovo. Pokud ta duše není ochotná poslouchat Boží slovo, tak ten daný člověk není připravený. Kdybych někdo někomu řekl, já ti chci něco sdílet s tebou z Božího slova, tak jak ty mi prosíš. Například podívej se, co to tady mluví ve tomto verši tady, co to tady říká. And instead of looking this way, Na místo toho, že on se třeba dívá sem tady, you look that way, tak se díváš see? Někam tam a prostě lelkuješ. I said, look what this verse says. Já mu řekl, podívej se tady, co tady se píše. And look what it says right here. A podívej se, co se píše tady, jako vidíš? Yeah, but you don't look, you look a ty se prostě way. Díváš tam někam. See? Then he's not interested. Tak on jeho to ve skutečnosti moc nezajímá, když prostě jakoby nemáte tam tu pozornost. Let me know he's not interested. To znamená, že on opravdu není moc jakoby... And I say, friend, tak já mu řeknu, hele, příteli, you're not even reading the Bible. Ty ani tady se nesnažíš pochopit, co ti dá vysvětlu z Bible. You're not interested. Tebe to ve skutečnosti moc vlastně nezajímá. Listen, friend. Ale poslouchej. Don't play games with me. Nehraj si se mnou. Don't play games with God. Nehraj si nějaké hry s Bohem. Listen, friend.
Poslouchej. Look at me. Podívej se na mě. Look at me. Podívej se na mě. I'm not an idiot. Nejsem idiot. Okay, I'm not. Nejsem. So if you're not interested. Takže pokud tě to nezajímá. It's okay. To je v pohodě. Okay, so we're going to stop talking about Jesus. Takže necháme toho. Okay, so let's go talk about the communists. Dobrý. Okay. See, in other words, we're not going to play games. Nebudeme se bavit o komunismu. Nebudeme tady hrát žádné hry prostě. Okay, see, it's important that we always, when we talk about, it's always in dead earnest. Takže vždycky je to prostě jakoby velice důležité, aby on měl tu pozornost, aby prostě now, when ten zájem. When you say that, a pokud vy takhle to nějak řeknete, he's gonna be embarrassed. Tak on se zastydí vždycky samozřejmě. Okay. He's the one to be embarrassed, not me. On bude ten, který se zastydí, ne, he's ne the one, because he was playing a game and I found out it was a game. Protože on si tady něco hrál a já jsem to zjistil. And so we stop. Takže přestaneme. Whenever you're really serious, we'll talk about it, okay? Takže až tě to bude opravdu zajímat, tak se o tom můžeme pokecat. So you're not ready. Takže teď prostě nejsi připravený. See, the Ethiopian, ten Etiopan, sat down and he was ready. Prostě opravdu byl připraven. On prostě and byl připravený. To listen to Philip from the Bible. Seděl a byl připravený poslouchat Filipa, ten jeho výklad. See, that is to be. And he preached, and thirdly, a za třetí teda, he preached Jesus to him. On kázal Ježíše. He didn't say come to church. On říkal, hele, tak přijď do sboru. He didn't say read your Bible. Čti Bibli. He didn't say stop your drinking. Nebo hele, přestaň pít už. He didn't say sell your BMW. Hele, neříkal, prodej tu svou bavoráka. He preached what? Kázal co? Preach Jesus. He preached the cross to him. On kázal Ježíše, kázal kříž. You want to preach Christ to people. Vy musíte, vy chcete těm lidem říct evangelium o Ježíši. And that's what it takes. You preach Christ. To je to, co to opravdu obsahuje. Vy kážete Krista. And by the way, if you read on verse 36. A pokud pokračujeme v tom čtení ve verši 36. The eunuch says to him, "Look, water. What prevents you from being baptized?" Tak ten eunuch mu řekne, hele, tam je voda, tyjo, co brání tomu, aby byl pokřtěn? Because he spoke about everything. Protože pravděpodobně Filip mluvil o všem, mnoho široce. He spoke about repentance from sin. Mluvil o vyznání hříchu. He spoke that Jesus Christ was the one that died for our sins. He's mluvil a suffering servant. O tom, že on Ježíš Kristus je ten trpící služebník, který zemřel za naše hříchy. He spoke about that is by salvation by grace through faith. Určitě mluvil o tom, že spasení je z milosti skrze víru. He even mentioned that if a person really comes to Jesus Christ, they get baptized in water as evidence of their faith. A určitě zmiňoval také, že ten, kdo uvěří, tak prostě měl by být pokřtěný. He gave the whole presentation. On tam prostě dal celou prezentaci toho. Even the fine print. I ty prostě ty malé poznámky pod čarou. And so when the person he says, you know what? There's the water. Can I get baptized? A potom samozřejmě, že se stalo to, že oni přišli k nějaké vodě, tak ten eunuch říká, hele, ta je voda, mám. Absolutely. Co bráně byl pokřtěn, říká, absolutely. Nic, v pohodě. And they went down, and as you know the story, he got baptized and he was a true believer in Christ. Můžu být pokřtěn, jasně, tak šli do té vody a pokřtil ho. Don't be afraid to just tell people everything they need to know. Nebojte se říct jim prostě všecko. Yeah, so this is what he did. He was prepared as a disciple to share Christ with this man and bring him to Jesus. Takže to je, on na to byl připravený sdílet evangelium s tímto člověkem a přijde so k Ježíši. When you preach Jesus, takže když teda kážeme Ježíše, always invite them to come to Christ. Vždycky je, dejte jim tu výzvu, možnost, aby přišli k Kristu. Don't just say, well, you know, someday, somewhere, someplace, be sure and give Christ your heart. Neříkejte mu prostě, hele, někdy, někde, některý den, prostě ujistí se, že vydáš svůj život Ježíši. Ask him, no, would you like to give your life to Christ right now? Ne, ale chtěl by si teď přijmout Ježíše. And say, yeah, well, then let's pray. Ano, tak se modlete. Well, let's get on our knees. Pojďme se kleknout. And receive Christ as your Savior. A můžeš přijmout Ježíš jako svého pána. Find some way to what they call close the deal. Prostě najděte nějaký způsob, který dobře uzavírá celý ten rozhovor a celou. It's like Jesus said, come unto me. Celou tu situaci, to je jako když Ježíš říká, pojďte ke mně. And then invite him to come to the Lord Jesus Christ. A použijte tento příklad a prostě potom pozvěte lidi, aby přišli k Ježíši. And you know, always be in dead earnest. Always be in dead earnest. A buďte vždycky opravdu upřímní, jakoby smrtelně upřímní. You know, being a witness for Jesus Christ is always being in dead earnest. Opravdu být učeníky Ježíši Krista, to opravdu vždycky znamená být naprosto otevřený. So I share Christ with you. Takže já s tebou sdílím Krista. In all the plan of salvation. V celý ten plán spasení. I talk the fact that you're a sinner.
Řekl jsem ti, že jsi hříšník. Že Kristus zemřel za tvoje hříchy. You can only be saved by trusting in Jesus Christ. Že můžeš být spasen na zachráněn. You're not saved by going to church. Jenom díky tomu, že uvěříš Krista. You're not saved by your good works. Ne kvůli tvým dobrým skutkům. You're not saved by being a good man. Že chodíš do církve, nebo že jsi dobrý člověk. Virgin Mary. Nebo kvůli Panně Marii. You're saved only by the blood of Jesus Christ. Jsi zachráněn jenom díky krvi Ježíše Krista. And when a person repents of his sins, a když člověk vyzná svoje hříchy, Jesus Christ, vloží svoji víru v Krista, he's going to get baptized into Christ, tak bude pokřtěný. He's going to join an evangelical. A potom by se měl stát členem nějakého sboru určitě evangelikální. No, like a já se ho zeptám, chtěl by si přijmout Pána Ježíše Krista? No. You want to receive Christ? A chceš přijmout Pána? And the answer is no. Ne. You, no. Don't, you don't want to receive Christ. Nechceš přijmout Krista, jo? Okay. So tak then jo. I say, well, why not? A já se ho zeptám, tak proč? And you just say you don't want to. Já prostě nechci. I'm not ready. Já nejsem připravený. And so do you understand? Takže rozumíš tomu? Do you understand what it takes to get to heaven? Rozumíš tomu, co to znamená přijít do nebe? So you do. Yeah, ano, okay, rozumím. So he understands. Ano, rozumím. But he doesn't receive Christ. Ale nechce přijmout Krista. Okay, I'm in dead earnest now. A teď buďte skutečně upřímní. So I say friend. Takže příteli. Say friend. Příteli. Actually, I did it one time. Já jsem to vlastně many times. Já jsem to udělal několikrát. But I can recall one time that really stands in my mind. Ale mám na mysli teďkom jeden příklad, který opravdu mě uchvil. There was this man working on his car. Byl tam člověk, který pracoval na svém autě tam někde. And so I stopped to talk to him. Takže jsem zastavil, abych se tam. And so he was working on his car, taking the spark plugs out. A on prostě teďko tam dělal něco na svíčkách. Já jsem tam byl v té kapotě taky mluvil o Ježíši. A celý jsem mu tam evangelium řekl. And he was hearing, and it took a long time. A on to poslouchal a zabralo to docela dlouhou dobu. A na konci jsem mu řekl, hele, chtěl bys přijmout Pána jako spasitele? And he said, no, not today. On říká, ne, dneska ne. Not right now. Ne, teď ne prostě. I said, okay. Takže jo. I said, do me a favor. Takže mi udělej jednu věc. Don't die. Neumírej ještě. I said, don't die. Neumírej. And he looked at me. I said, don't die. I said, don't die on me. Já jsem řekl, neumírej mi ještě. Because if you die, protože jestli umřeš, you are going straight to hell. Tak jdeš přímo do pekla. And you know that. A teď už to víš. Now before I came, you didn't know that. A předtím, jestli já přišel, ty jsi to nevěděl toto. But now you know. A teď už to víš. So don't die. Takže ještě neumírej. Whatever you do, don't die. Cokoliv uděláš, ještě neumírej. And I said goodbye to him. A jsem řekl naschledanou. And I went. A šel jsem pryč. Well, I was preaching. I think I was preaching Sunday night or Wednesday night in a church like this, about this size. Já jsem kázal v jednom zboru takhle asi prostě takhle o takové velikosti. And I started to preach. Já jsem začal kázat. And then I looked down the back. Já jsem se podíval tam dozadu. Like your foyer turns. A to foyer se jakoby tam zatáčelo jakoby. But our foyer was like this, so there was a door. Jo, naše foyer je vlastně jakoby hned za tou modlitebnou rovně. Vaše jde jakoby do rohu, ale naše bylo tam rovně. And I could see a man walking back and forth like this. A viděl jsem tam v té šatně, jak tam takhle člověk nějaký chodí sem a tam prostě splavat dole. A potom jsem se na něj díval takhle. Takže jsem dokončil s tím svojím kázáním. A šel jsem tam. A on tam byl pořád. The same man that was in the car, he's there. Ten chlápek, ten automechanik, tam byl v tom. I said, hi. Já jsem říkal, nazdar, hele. A on říkal, takhle prostě se ošíval. He says, I haven't slept for 2 days. A říká, jsem 2 dny nespal. I'm afraid to die. Já se bojím zemřít. So I came here to receive Jesus. Takže jsem přišel, abych přijal Ježíše sem. And he came to Christ that night. A přijal Ježíše tam. He became a missionary eventually for Christ. A potom se stal misionářem. You see, friend, you got to be in earnest. Víte, vy musíte this is not a game. Upřímní, to není žádná hra tady. Life and death and heaven and hell. To je prostě otázka života a smrti, pekla a nebe. And when people know that you're in dead earnest about your faith in Christ, it makes an impact upon them. A pokud prostě lidé vidí, že vám na ní záleží a jste opravdu upřímní k ním, tak prostě to na ně zanechá vliv. Like that man did not forget. Jako ten člověk, ten chlápek, ten automechanik nezapomněl. He couldn't even sleep. On nemohl ani spát. Because the Spirit of God was working upon his heart. Protože Duch Boží mluvil a pracoval v jeho srdci. Now you notice that this is the anatomy of a man that leads people to Christ. That's what it's like. To je anatomie tedy toho, jak vést třeba lidi ke Kristu, příklad. Now you notice that in verse 40. Ve verši 40 vidíme. In verse 40 that the eunuch went on his way, verse 39. Že ten eunuch prostě šel dál svou cestou. And Philip found himself in another city. A Filip prostě se ocitl v jiném úplně městě. And wherever Philip went, a kdekoliv Filip šel, he was sharing Christ. Tak zvěstoval Krista. See, it becomes a lifestyle. Víte, to se stává životním stylem. It's what you do.
To je to, co děláte. That's just a lifestyle. To je prostě životní styl. We have in California some ladies that sell ladies products. My máme samozřejmě v Kalifornii, máme ženy, které prodávají takové produkty pro ženy, jako by kosmetiku. It's called Avon. Avon products. Avon. Mm-hmm. Avon. Okay, Avon, Avon. Yeah. Well, you know the ones that are serious about Avon. Víte, ty ženy, ty prodejkyně, ty, které to jsou skutečně myslí vážně. They're always selling. Tak oni vždycky prodávají. They have cars. Oni mají auto. And the trunks of their cars are guess what? A ty kufry jich aut. Full of stuff. Jsou plný věcí. So wherever they are. Takže kdekoliv oni jsou. And they're talking. Tak jen tak mluví ve sboru, picnic, at work. Nebo nějakým pikniku v práci. And then you're talking to the ladies. Tam mluvíte s těma paníma. I've been having difficulty with this blemish here. Já jsem tady, mám nějaké problémy prostě s tady tou skvrnou nějak tady. See, they don't say, well, I'll pray for you. Oni říkají, já se budu za tebe modlit. Oh, I just have the product for you. A já už mám ten správný produkt pro tebe. Have you ever heard of so-and-so? Uslyšela o té a o té? Yeah. Ano. Oh, no. Does it work? Oh, yeah, it works. Funguje to? Jo, to funguje výborně úplně. Well, maybe I'll get some time. Jo, tak možná, že si něco koupím. I can get it for you. Já ti to můžu zabírat hned. Really? Jo? I got it right now. Mám to tady v autě. Hold on just a minute. Počkej. And they go and they pop the trunk and they bring it out and there it is. Tak tam jdu, otevřu kufr, se rozlítne, prostě vezmu ty věci hned. See, because they are serious, that is their lifestyle. They are called Avon ladies. Protože to je životní styl, oni jsou opravdu, oni opravdu to myslí vážně, to jsou Avon lady prostě, oni to berou vážně. And when you become like Philip, a když vy začnete uvažovat jako Filip, být jako Filip, and you're a Christian concerned for people, a budete křesťan, který se bude zajímat o osudy těch lidí, you're always doing this. Tak vždycky to budete jakoby dělat. Always looking for the opportunities. Vždycky se budete jakoby dívat po těch příležitostech. Always sensitive to God. Vždycky budete citliví na Boží, na Boha. Lord, who are you opening? Pane, co otvíráš této příležitosti? You know, and then bring the person to Christ. A potom přivádíte ty lidi ke Kristu. Now listen. Poslouchejte. Listen to me. Poslouchejte mi dobře. You have a neighbor. Máte souseda pravděpodobně. You have a friend at work. Máte přátelé v práci. You have a coworker. Máte spolupracovníka. You have a brother or sister. Bratra nebo sestru. That doesn't know Christ. Kteří pravděpodobně neznají Krista. Okay. That is your mission field. To je vaše misijní pole. It's your responsibility to be open to the Spirit of God. Je to vaše zodpovědnost být otevření vedení Duchu Svatého. When he says to you go. Že až on vám řekne běž. You need to go. Tak vy prostě jdete. And share Christ with them. A sdílíte Krista s těmi lidmi. And we had a little lesson this morning. My jsme měli takovou lekci teď na ráno tady. Of how you can do it. To je, jak to třeba můžete udělat. Just do it. Prostě to dělejte. Make it a lifestyle. Učiníte to svým životním stylem. For the glory of Christ. Ke slávě Ježíše Krista. And listen, if you don't know Christ this morning, that's where you need to begin. Maybe you're like the Ethiopian that needs Christ. A možná, že vy jste jako ten Etiopan, který nezná Krista dneska ráno. You can't tell someone about Christ if you don't know Christ yourself. Vy nebudete schopni nikomu říkat o Kristu, pokud sami neznáte Krista. You can't tell somebody else about salvation if you don't have it yourself. Vy nikomu nemůžete říct nic o spasení, dokud vy sami nejste spasení. So if you don't have Christ, you need to invite Christ to become your Lord and Savior. Pokud nemáte Krista, musíte pozvat Krista do svého života, aby se stal vaším pánem a spasitelem. And do it today. Udělejte to dneska. Yeah. Not tomorrow, but today. Ne dneska, ale zítra. And give your heart to Christ. Teda ne zítra, ale dneska. A dejte svoje...